To je film, víš? Aha. Protože toto se vidí málo kdy, že by Masaryk držel lopatu. Musíš si to nafilmovat, když už máš tu lopatu. To se vidí málo kdy. Ještě ne, počkej, musíš ještě... Klapka. No? Nic. Musíme vyfotit si práci, to je nezvyklé. No. To se vidí jednou za uherský rok tady toto. Jeď ba. Těžká odpolední.